to stromí. A ještě Čermák. To přímo tady v tom, jako vyzovat. Co to je? Tady je. Podle mě to nikdo z nich ještě nenapadlo, to rozhodu. Takže někdo sejme tu holku. Pozas teďko, koukej, ale. Akurát.
Dnes tak jsou to nějaký feťáci. Určitě mají testování. Takovýhle tepláky nemají nikal. To ne, to už je. Takovýhle tepláky. Hodně společenství. Hodně společenství. No. Damn.